robić? Jako kable Ten automatycki rysy nie chcesz nie kapować. Jerem. Jako jaki front flip ty vole? Co? Já jsem tam nejel na zbořený semafor. No, dozadu, dej si šampičko. A než je to. Baroro? Okay, dáš si baroro. Aha. Jako kam letím? Já tě doženu, vole. Jsem rychlejší než ty. Tak nic. Jdem. Aha, já jsem piča, jedu za špatnou věci. Přidej. No, momentiky. Kurva, skoro jsem ho tam chtěl naprat. A vidíš, tady rozryk. Aha, já jenom vidím králcem a prostě se palí ta. Ne, to není repa! Aha, tak ne. Jeď! Já se udělám, vole, víc Merlerolu, vole, než na celou dobu hraní dneska, vole. Aha! Já